Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dominik Lanzmann. Dominik Lanzmann nežije zatím tak jednoduše, jak si představuje tady Simona třeba, protože se stará už 2 roky, nebo jak dlouho? Je muž v domácnosti vlastně, nebo na mateřský bychom mohli říct. 2 roky jsem hausfrau, no, můžeme to říkat hausfrau, mateřská volena. A píšete o tom blog a teď vám vlastně vyšla knížka. Jo, to jsem si tady dovolil. To jste hodné, děkuju. Deníček moderního fotra. A ne, proč by muži neměli mít děti? No a ono to má ohromný úspěch a já mám pochopení pro ten úspěch, protože vy tam vlastně tak otevřeně popisujete řadu těch dojmů, který prožije hodně mužů, ale ono není tolik mužů zase, který by byli s tím dítětem tolik času jako vy, že jo? No já jsem si původně myslel, že jsem jediný, kdo takhle dopad. A pak jsem na internetu v různých diskuzích se dozvěděl, že je nás i víc, no. Takže není nás mnoho, ale pár hrstka nás je. A na druhou stranu, srdcařů. My všichni, co máme děti, tak jsme někdy hlídali a podobně, tak víme, co to je, ale vy vlastně s ním, nebo s těma dětma trávíte ohromnýho času. No pořád. S tím synem. Pořád, že? Vy jste domácnosti. 4 hodiny denně jsem v domácnosti a neznám nic jiného než dítě. No? Ano. Ráno se zbudím, dítě, odpoledne dítě a večer jdu spát, tak dítě. Ano. A my tady máme z toho i fotky a vy tam to půvabně popisujete, vlastně dá se říct, jak si trošku bez servítku. Vy toho syna popisujete jako Čeňka, že jo? No, to je pseudonym, no. To je pseudonym, to je správný. No a tohle je teda Čeněk a to jsou fotografie, které vydáváte na ten blog často jako doprovodný k tomu. Tak co je třeba tohle? Tady to je odpolední šlofík. Tam je jakoby chyba v tom, že jakmile on spí, tak se takhle jakoby rozplizne po té posteli a místo pro mě, kde bych jakoby trávil volno, už se tam potom nebývá. No. Je menší. No. A v podstatě už se to blíží tak, že za chvíli budu jakoby spát horizontálně a bez stoje. Ano. No, tak další si dáme. Takže tohle je odpolední šlofík. Tady to znám dobře, tuhle situaci. To je už asi patrně páteční večer, on to jako vždycky eskaluje, že v pondělí ještě jakoby ujde, úterý už je slabší, středa je blbá, čtvrtek je hrozný a pátek už je prostě nevydržení a prostě jako usínám, dítě neposlouchá a je to takový smutný. Je tam trošku neuklizeno, protože se to nedá zvládnout. Ne, to se nedá, tam je neuklizeno pořád, tam v podstatě, když něco uklidím, tak do minuty je tam dost neuklizeno. Neuklizeno. A tamhle kytara, to jste možná, jo pozor, tady máme pokračování, tady vidíme z vás jenom nohy teda a to je taková moje polední pauza. Tam mám trošku vína, jako ono se to dá zvládnout bez vína, jako sedativu, no samozřejmě. A 5-10 minut má v podstatě syn volnost, no a to využívá toho docela jako s vervou, no. Jo, vidím, že tam i televize běží, jo, že Maximální pohoda. Co když přijde paní takhle do toho? Jako? Ne, ona je v práci, ona přijde až večer. Tady vaříme. Vaříte. Mm. Dole jsou hranolky, už rozbalený, koukám. No a on si sám vybírá, co si dá, nebo? Ne, no, já proto mám ohromný pochopení. Asi se on si nevybírá, on to jenom vyhazuje. To pak bude na vás. A vy mu teda uvaříte? Já mu uvařím a pak to tam vrátím všechno. A jo, a ono ještě u vás bylo zajímavé, jak jsem čet, že vy jste pracoval, po práci jste nějak přišel, nebo nevím, a stal se v domácnosti a žena naopak nastoupila do nějaký manažerský pozice, že? No, přesně tak, no. Jo. Takže ta úplně zmizela z domova. Ta úplně zmizela a já se v podstatě nechám vydržovat a jsem s tím dítětem doma, no. Jste s tím dítětem. No. Co další dítě? Teďka ne. No. Ne. Máte dost, jako. Zatím neplánujem a pokud jo, tak už ne se mnou. To je
se mnou, jo, ale já... Já bych zajistil jen ten úvod a pak už bych to přenechal. Jo, to no. Jako, babysitting už jako, jste si tej toho. Tak, zatím stačilo. No, a vy máte jenom čenka? Jenom jedno dítě. Jo, jenom já právě nevěděl, jestli nemáte už dvě. To ne, už tak asi je, bych byl mrtvej, kdybych měl. To už dvě, byste vlastně. A vy jste s tím vlastně od kolika let jeho věku, nebo od... No, já jsem s ním doma od narození, protože... Úplně od narození. Já jsem pracovně vyhořel těsně před narozením. Aha. A od té doby jsem doma, partnerka byla, nevím, v šesti nedělí byla doma chvíli, pak ještě asi kousek. A od té doby už jsem s ním sám doma. Na co jsou takový pro vás nejvíc neuralgický body v rámci toho, tý mateřský? Co je takový nejtěžší? No, já mám takový jakoby dva vrcholy. V podstatě od toho se odvíjí celý ten den a to je přebalování a nevyspání. No, nic... Aha. Nic mezi tím v podstatě jakoby není, jo. Buď jsem nevyspala, já nebo přebaluju. Často... A nevyspalej, on vás v noci budí? No, on blbě spí, takže se v noci budí, ráno brzo stává a večer jde pozdě spát. Jo. On dělá vlastně všechno pro to, abyste měl minimum času pro sebe. No, přesně tak. Což je takový ošklivý dětský zvyk, ano. Je to dobrá. A tak máte už nějaký triky na ně jako zabavit, nebo jako trošku... Triky asi nemám. Já teďka už jsem ve fázi, kdy už jakoby stagnuju v tom smyslu, že nejsem přemotivovaný a mým jediným cílem, aby ten den přežil. A jakákoliv aktivita jakoby navíc už je čistě jakoby náhodná. Většinou... Jo, mám jako... nebo holou záchranu no, života. Tak. A já si myslím, že to se asi ode mě jakoby očekává. Jo. Nic světoborného, prostě aby to dítě přežilo. A občas třeba jako nějakou nástavbu toho, že ho naučím jedno slovo třeba nebo tak, ale asi si myslím, že za prvý navíc nemám a za druhý asi to okolí nemá velký nároky na mě tady v tom ohledu. No a taková desetní otázka, mluví už čeně? Mluví. Jo. Zvládá asi pět slov, všechny úplně špatně, ale není mu rozumět. A teďka taková čerstvá věc jsme zaznamenali, respektive já jsem zaznamenal asi předevčírem. On takový tak nějak jako žvatlá, něco říká hodně ne a tak. A tady v tom jako není úplně zdatný zatím to nevypadá dobře. A naučil se, já jsem něco vařil, spadlo mi to za kredens nebo za troubu, rozsypalo se to, tak jsem prostě zařval kurva. A on... Jak prostě nic neumí mluvit, tak tam chodil a takhle hrozil a říkal kurva. Jo. No to děti umějí, no ale tak to... třeba on si chce hrát taky, že jo? No chce, no. No, tak co děláte? Tak ať se hraje, tak já mu tam, on se tam hraje sám. Já mu v tom nebráním, jako když se hrál, tak si zase zahraje. Čili hraček dostane na zem, co potřebuje. No, on se všechny strhá z políček a on si vyhraje. Kde tam se čtou ty říkadla a takový, taky to děláte? To ku podivu dělám. Jo. Občas, protože on si teďka už o to začal říkat, pořádně s ním otravuje a chodí za mnou s knížkou a chce to číst, takže když ho jako párkrát pošlu, že číst nebudem, tak on se pak rozeřve a musíme číst. Takže jsem k tomu byl jakoby i donucený. A mě to teda nebaví, ty dětský říkadla jsou takový stupidní. Ne, jako úplně mě to neobhacuje. No. Ale... ale mu se to líbí, tak spokojený. No. A máte pocit, kdybyste to tak zhodnotil, ten dopad toho starání se o to dítě na vás, jako globálně takový dopad, kdybyste to měl zhodnotit, no, psychicko-fyzicky? Já fyzicky jsem strhaný a psychicky spíš jakoby strádám intelektuálně, jo, protože když jsem s tím dítětem, nepřijdu do styku s dospělou osobou většinou, když se jim jako záměrně vyhejbám, třeba na to pískovišti, tak mám pocit, že ještě tak jako 3-4 měsíce a mozek mi vyteče uchem, protože... Jo. Už jako opravdu na sebe vidím, že za prvý ubývá mi slovní zásoba. Už jenom ne.
že byste často říkal, mehmeh, Betty, lalala. Ty jsi zatleskává. Čili ubývá vám slovní zásoba, fyzicky. Ale fyzicky se na to docela dobře, protože no, váží 15 kilo a ho pořád všude tahám. Protože, jo, takže prostě... A on přibývá, čili tak on zase bude zlepšovat. No, záda trochu to odcházejí, ale... ale jako biceps je zatím dobrý a spíš než ta jako fyzická kondice, tak je taková ta, taky to strhanost, taková ta prostě úplně... Všeobecná globální strhanost. Ne na pokraji sil, ale jakoby těsně už se dívám na ten okraj sil a už tím čekám na ten tam poslední dokračí. Krok. A... Jo. Co on je za ty Čeněk? Takový, co když se podělá, tak hned brečí? Ne, je mu to jedno. Je mu to, no, jedno. Je mu to jedno. On ani jako na to neupozorní. On teďka začal novinku, že když, jakoby, když to vytváří, tak si někam zaleze a když jako za ním jdu, tak mě posílá pá, že mám jít, že potřebuje mít svůj klid. Jo, na chce, to. Chce klid, no. A takže tady tím to jakoby zjistím, no, že jakmile mě posílá pryč, takže se právě podělal. Jo. Takže to... Čili hned přebalit. Hned přebalit a pak třeba se ještě zadaří jedno večer. A... No a z hlediska toho vyvařování pro něj a tak tam jste se asi zdokonalil, ne? Asi možná, jo. Já jsem jako dřív nevařil, tak zdokonalit se byl docela jako jednoduchý. Může jste... Musel začít. Musel jsem začít, no, a jako vařit s ním taky není jako žádná radost, protože to on pořád taky otravuje, že chce vařit se mnou, takže já vždycky jako musím do ty stoličky ho posadit, nechat to tam zapnout, nechat to dřvát a můžu teprve vařit. A co říkáte tomu celodennímu křiku? Já jsem si zvyknul, tak jako... Jo. No ne, to... že muziku si nepustíte asi, že jo? To se nepustím, no. To vám by pak hřval ještě víc. A vy to děláte všechno rychle, aby byl doma klid, ne? To je takový základní recept. No samozřejmě. Vše pro klid. Vše pro klid a vše pro spánek. A máte takový pocit, že máte spánkový dluh, že až bude Čeněk větší, že byste to dospal v jednom tahu? Ne, to už se nedá dospat. Nedá. Mm-hmm. A tam je blbý v tom, že jakoby člověk si třeba zvykne, že třeba stává ráno do práce, kdyby to třeba v 5, ale tady to je tak nepravidelný, že já třeba někdy stávám třeba ve 4, někdy v 6 a hlavně taky chodím spát dlouho, protože dítě strašně dlouho je vzhůru. Možná jakoby tam i selhala výchova, jako z mý strany, to se možná přiznám, že jsem ho asi jako nechával moc, aby bylo moc jako benevolentní v tom, že jsem ho nedával spát. Jo. Ale tam může i za to i partnerka, protože ona už je doma v tuhle dobu. Takže tam jedeme jako i půl na půl. Jo, vina je z půlky moje. Z poloviny. Hmm. No a ono, když dáte dítě spát a nechce spát, no stejně nespí, že jo? Nespí, no. Tak kouká a pak chce číst pohádky a říkadla. A prosím vás, ty říkadla, kolik jste přečet těch říkadlových knížek? Tak odhadem. Odhadem máme dvě a pořád se opakujou. Pořád dokola. To je docela jako zajímavý, jmenuje se to Krteček a maminka. A tam je, jak Krteček rodí paní králičkou. A je to tam prostě vyloženě, jak z ní tahá ty králičky malý. Jo. No a to si úplně nejsem jistý, jestli, jako, jak se vám zachová, když jsem to jako viděl. Ale jako synovi se to líbí a říká na to a má z toho radost. To si dává, na to ujíždí. A pak máme něco s nějakou kačenkou. Já už to ani jakoby nevnímám, já to jenom jakoby čtu. A... No na to, že to čtete tak dlouho, byste to mohl mít z paměti už, jo? Já jsem to vytěsnil. Jo, byste to... Radši. Radši, no. Abyste si zachránil zdravý rozum. Přesně tak. No a tak já myslím, že v tomhle jste velký osvětář a že proto taky ta knížka bude mít velký úspěch. Je to vaše oběť, ale ona přinese plody. Uvidíme. Dominik Lanzmann. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.